Takže dobrý večer, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po skončení utkání 11. kola Synod ligy mezi Hradcem Královem a Dynamem České Budějovice. Jako první je tady hostující trenér Luboš Urban, kterého bych rád poprosil o krátké zhodnocení zápasu. Tak asi neřeknu nic. Výhody řeknu, že odjíždíme spokojení. Důležitý zápas dvou mužstev, který jsou ve spodku tabulky, takzvaně na 6 bodů, zvládli jsme ho. K tomu zápasu mně se líbilo prvních 30 minut, byli jsme aktivní, domácí jsme zlobili v 5. minutě Benát, nedal 1000% šanci, pak někdy v 15.00 a 32.00. Tam jsme neměli střetřiště, dobře jsme kombinovali domácí tím, že dostali góla, jak je to srazili a byli takový bezubí a vypadalo to, že to máme pod kontrolou, ale pak v závěru poločasu domácí užili spousta standardek, moc jsme zase zalezli a čekali jsme na smrt. No, přežili jsme ji, druhý poločas jsme chtěli hrát stejně od toho kruhu a napadat tu rozehrávku a hlavně dobře dostupovat ty hráče, protože domácí jsou silní v těch kondicích a sklepnutí a náběh třetího hráče. A to tam po té pravé straně přes toho Štípka, tam nám to párkrát proběhlo a se štěstím jsme to odvrátili. No, snížení na 2-1, samozřejmě ožili lidi tady, ožili domácí hráči, ale je důležitý moment, že jsme do 5 minut nebo do 2 dali třetí gol, tak jsme zase je zmrazili, pak jsme dostali na 3-2 a v závěru už to byl takový babank, nakopávaný míče, ale myslím si, že tam máme zkušený hráče, vysoký hráče, který jim tahle hra docela vyhovovala, Křížek sbíral nějaký ty dlouhý balony a tak jsme to uhráli do vítězného konce, takže jo, 14 dní jsme se na Hradec připravovali a teď mě to těší, že z tohohle zápasu jsme vydolovali 3 body, protože jsme trošku napravili reputaci, jak jsme prodali doma s Příbramí a to mě mrzí ještě víc. Takže v danou chvíli velká spokojenost. Děkuju. Nyní je prostě pro vaše dotazy. Teď si byste mohl komentovat výkon Kladrubskýho. Tak bylo to určitý překvapení asi pro Hradec, že Jirka nastoupil v základu. On už s náma 3 neděle trénuje naplno a vidíte, jaký je to kopáč, to je pan fotbalista. A spoustu tréninkových jednotek absolvoval, ale moc těch soubojů nechodil a takový test byl minulý týden Bčko Sparty, nebo juniorský tým Sparty, který vede suverénně tu juniorskou ligu a šel na druhý poločas a když jsem ho viděl, tak jsme se dohodli, že i podle jeho pocitu a po tom zápase, jak se cítil, že bude tady do začátku a bude hrát, co vydrží. No a teď jsme to prodlužovali, o poločase říkal ještě 10 minut, tak jsme si říkali dobrý, tak s tou uděláme 15, no po 15 zase, ale tam byli jiní na střídání, už to měli dost. No a nakonec nám vydržel, takže úplně skvěle a takovou tu pozici toho defenzivního hráče v té rozehrávce a v tom takový tom fotbalový myšlení prostě nám přinesl strašně moc. A to si myslím, že byl takový jazyček na těch váhách v tom zápase, že nám to tam docela fungovalo. Samozřejmě v závěru už mu docházely síly, ale smykám před ním, protože vstoupit po tak dlouhý pauze do takového zápasu není jednoduchý, ale zvládl to super, teď potřebuji, aby se jítra pozici byl dobrý a už prostě naskakoval. Věřím, do toho jsme s tím šli, že nám třeba pomůže ve 3-4 zápasech, že je to dlouhodobý zranění a naskočil dřív, než jsme čekali a v danou chvíli jsem obrovsky spokojený. Díky. Já taky děkuju. Dobrý podvečer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání FC Hradec Králové SK Dynamo České Budějovice s výsledkem 2-3. Vítám tady domácího trenéra pana Luboše Prokopce a zároveň ho poprosím o zhodnocení dnešního zápasu. Tak ještě jednou dobrý večer. Samozřejmě jestli ten zápas nebude hodnotit lehce, protože si myslím, že ta porážka je svým způsobem krutá. Myslím si, že jsme byli herně lepší, byli jsme kvalitnější v kombinaci, ale bohužel jsme dostali 3 naprosto laciný branky, který ovlivnili ten průběh zápasu a když už se nám podařilo ji snížit na 1-2 v druhém poločase, tak jsme hned zápětí inkasovali 3. branku, přesto ještě se nám podařilo znova snížit na 2-3 a ještě jsme měli 17 minut na to ten zápas aspoň srovnat, ale bohužel se nám to nepodařilo. Soupeři gratulují k vítězství, pro nás samozřejmě je to velký problém. Děkuji za úvod, prosím, máte prostor pro otázky. Deník Pan Špriňar, jasný. Já bych se chtěl zeptat na přínos Davida Mamička, jak jsi viděl jeho výkon a jestli třeba jsi uvažoval o tom, že ho postavíš od první minuty. Tak od první minuty určitě ne, protože na základě vlastně toho zápasu za juniorku, kdy ještě říkám po půlroční pauze má 2 zápasy za sebou za juniorku, tak jsme věděli, že to je tak na 30 minut a s tím jsme i takhle počítali, takže ten David nahrál na gol, jestli se nepletu na druhé a byl hodně nebezpečný. Takže vědět, že určitě tomu mužstvu do budoucna pomůže hodně.
Děkuji za odpověď. Další dotaz. Ještě bych se chtěl zeptat na tvůj komentář k postoji fanoušků, který vlastně kotel prázdnej po celý zápas a vlastně nefandil, tam začalo se fandit až do stavu, já nevím, 2-3 nebo 1-2. A nebyli to jako ty lidi z kotle, ale byla to ta podélná dlouhá tribuna. Tak jestli to bereš jako já nevím, jako jestli k vám postavili zády fanoušci v takhle důležitým utkání. Ne, já vzhledem k tomu, co jsem řekl, tak si myslím, že ty fanoušci se postavili k tomu korektně, že mohli nějakým způsobem protestovat a myslím si, že nám nedělali žádný problém a naopak i potom ty ostatní lidi fandili, přidali se i další, takže já si myslím, že fanoušci nám dneska chtěli pomoct, že v tom problém nebyl. Myslíš, že kvůli tím, že jako byl kotel prázdnej a že jako nefandil vůbec jako ty fanoušci, který by tady od toho měli být a který by měli fandit? Já tohle nechci hodnotit, já když řeknu cokoliv, tak to bude vypadat, že to házím na fanoušky, tak to není. My jsme si ten zápas prohráli sami, protože jsme inkasovali 3 zbytečný góly. Konečně se nám podařilo dát aspoň 2 branky, ale i tak prostě to nestačí k tomu, abychom budovali, takže to je náš problém.